pořadí celkem již šestý ročník soutěže PES Prahy 10 zná své vítěze. V soutěži se utkalo přes 20 majitelů se svými domácími mazlíčky a vybrat toho nejlepšího tentokrát rozhodně nebyl jednoduchý úkol. Je to anketa, kterou pořádá městská část Praha 10 a soutěží v ní naši pejsci, kteří sídlí naší městské části. Vyhlášení vlastně soutěže o nejhezčího psa Prahy 10 doplňuje akci Psí den, který pořádáme ve spolupráci s dalšíma organizacemi. Boj o titul odstartoval během května 2017 a majitelé se do soutěže mohli přihlásit prostřednictvím webových stránek městské části Praha 10. Přihlášené psy pak posuzovala porota, která ze všech soutěžících vybrala celkem 10 finalistů. Ti pak postoupili dál do internetového hlasování, kde o jejich pořadí a vítězích rozhodli samotní občané. Tady není vítězů, není poražených, jsou to všechno milí pejsci, jsou to naši přátelé, naši druzi a kdo byl na prvním, na čtvrtém, vůbec nerozhoduje. Prostě jsou to milí a nejlepší přátelé. Ty nikdy člověka nesklamou. Nakonec zvítězila do zlata zbarvená roční fenka Dylan, plemene šetlandského ovčáka. Této soutěže se účastnila poprvé. Jsem ráda, že se to podařilo, protože pro mě nejhezčí samozřejmě. Na druhém místě pak skončil voříšek Muffin a třetí místo obsadila fenka Saminka, plemene hrubosrstého jezevčíka. Já jsem dal hlas, víte komu? Já jsem dal hlas Voříškovi, Kostěvi, byl na čtvrtém místě a ty voříšky mám ale nejradši. Pokud vás tato soutěž zaujala, přihlásit se do ní i se svým čtyřnohým mazlíčkem můžete zase příští rok. Lenka Pechalová, Televize Praha.